Dobrý den vám přeji, vážení členové zastupitelstva, vážení hosté, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na 6. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Z dnešního zasedání zastupitelstva se omlouvá paní Ivana Hančová, Klára Dostálová. A já požádám zapisovatelku o sdělení, kolik je na zasedání přítomno členů zastupitelstva a zda je dnešní zasedání usnášení schopné. Konstatuji, že dnešní zasedání je usnášení schopné, neboť ze 45 členů zastupitelstva je přítomno 41 zastupitelů prozatím. Tak, dovolte mi několik slov koordinačním záležitostem dnešního zasedání. Žádám předně všechny přítomné, aby po celou dobu jednání používali ochranné prostředky dýchacích cest. V připravených složkách máte vložený návrh programu 6. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje, tiskopisy, na případné návrhy na usnesení k danému bodu programu a na dotaz člena zastupitelstva. Návrhy prosím odezdávejte přímo návrhové komisi. V případě ručního sčítání hlasů prostřednictvím skrutátorek určil vedoucí odboru organizačního a právního tyto skrutátorky: Andreu Olšákovou, Ivetu Černou, Naďu Luňáčkovou a Petru Polákovou. Za zapisovatelku Ivanu Nesvačilovou. V případě ručního hlasování bude využito zjednodušeného systému hlasování, to je z bezmenovitého záznamu hlasování do protokolu. V případě, že by některý z zastupitelů požadoval jmenovitý hlasovací protokol při takovém ručním hlasování, musí na tuto skutečnost předsedajícího upozornit před zahájením takového hlasování. Dále sděluji, že zápis 5. zasedání zastupitelstva kraje byl ověřen bez připomínek. Přesto činím dotaz, zda někdo ze členů zastupitelstva má námitky k zápisu 5. zasedání. Nikdo nemá, konstatuji, že byl ověřen bez připomínek. V souladu s občanským zákoníkem a jednacím řádem zastupitelstva a výboru zastupitelstva Královéhradeckého kraje si vás dovoluji upozornit, že z jednání zastupitelstva se pořizuje videozáznam, který bude následně zveřejněn na webových stránkách Královéhradeckého kraje. Zároveň dochází k audiovizuálnímu online přenosu zasedání zastupitelstva prostřednictvím webových stránek Královéhradeckého kraje. Než přistoupím ke schválení programu zasedání, předkládám zastupitelstvu k hlasování návrh na složení návrhové komise. Předseda komise Miroslav Kodídek, člen zastupitelstva, členové komise profesor dr. Jan Čáp, člen zastupitelstva a magistr Petr Adámek. Máte někdo prosím jiný návrh nebo připomínku? Není tomu tak, dovolím si, vážené kolegyně, kolegové, vás požádat o hlasování o návrhové komisi. Kdo je pro, proti, kdo se zdrží hlasování? Pro 40, proti nikdo nebyl, jeden zastupitel se zdržel a já konstatuji, že návrhová komise byla složena ve složení Miroslav Kodídek, Jan Čáp, Petr Adámek a žádám kolegy, aby se ujali svých funkcí. Děkuji. Za ověřovatel zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva navrhuji inženýra Aleše Malocha a inženýra Františka Mencla. Má někdo jiný návrh nebo připomínku? Není tomu tak, dovolím si opět vás požádat o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží tohoto hlasování. Pro 40, proti nebyl nikdo, jeden zastupitel se zdržel, konstatuji, že návrh byl přijat a ověřovateli zápisu ze 6. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byli zvoleni Aleš Maloch a František Mencl. A nyní již k návrhu programu 6. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Předložený program 6. zasedání byl Radou Královéhradeckého kraje doporučen ke schválení usnesením číslo RK/17 1080
/2021 ze dne 7.6.2021 a následně rozšířen na schůzi Rady Královéckého kraje ze dne 14.6. Z návrhu programu byl stažen bod číslo 2, vyřizování korespondence adresované zastupitelstvu, a bod číslo 64, návrh na prodej nemovitého majetku pozemky parcelní číslo 756 a parcelní číslo 754 v katastru území obce Skřivany. Současně vás žádám o rozšíření návrhu programu 6. zasedání o další bod číslo 92, personální změny ve výborech zastupitelstva Královéckého kraje, a jeho zařazení v projednání za bod číslo 1. Dále bych rád požádal o předřazení bodu číslo 91, aktualizace příslibu pro financování projektu revitalizace a zdetektivní pevnosti Dobrošov, a jeho zařazení v projednání za bod číslo 23. Připomínám jen, že všechny materiály k navrženému programu máte k dispozici aplikaci evidence usnesení. Originály materiálu jsou uloženy u zapisovatelky k nahlédnutí. Má prosím někdo z členů zastupitelstva doplňující návrh nebo připomínku k navrženému programu dnešního zasedání? Není tomu tak. To znamená, požádám vás, kolegyně, kolegové, o to, abychom hlasovali o takto navrženém programu, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 43, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, a já konstatuji, že jsme schválili program 6. zasedání zastupitelstva Královéckého kraje. Dovolím si přejít zrovna k bodu číslo 1, což je bod související se zprávou o činnosti Rady Královéckého kraje za období od 26. dubna do 14.6., který je vám předkládán formou výpisu usnesení schůzi Rady Královéckého kraje za uplynulé období. Otevírám, prosím, diskuzi k tomuto bodu. První, kdo se hlásí, je zastupitel Štěpán, prosím. Dobrý den, pane hejtmane, paní zastupitelky, paní zastupitelé, bych se rád zeptal k činnosti rady na následující záležitost. Zaznamenali jsme minulý týden, bylo to 17. června 2021 uveřejněný článek v Mladé frontě Dnes, který reaguje na minulou optimalizaci. Bych se rád zeptal pana náměstka pro školství, kdy bude o Rada Královéckého kraje jednat o tomto bodu, to, co je tedy akcentováno v tomto textu, a hlavně i to, co tam pan náměstek komentuje, a zároveň, co si vlastně myslí o tom textu jako takovém, tedy ten dotyčný článek z Mladé fronty uveřen na iDnes. Děkuji. Také děkuji. Další zastupitel přihlášen, kolega Dědeček, prosím. Dobrý den, pane hejtmane, dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já bych chtěl jenom informovat, že výbor kontrolní projednal kontrolu o plnění usnesení Rady Královéhradeckého kraje. Neplněna v termínu jsou 3 usnesení, u kterých bylo požádáno o prodloužení termínu, takže bereme, že to je v pořádku. Děkuji. Někdo další, prosím. Požádám náměstka Štěpánka o reakci na dotaz, který tady zazněl. No, obecně je to tak, že já jsem byl tázán na optimalizaci, já jsem se k ní vyjádřil, mně se z toho vyšlo něco, ale vyšlo. My jako prorada o tom budeme jednat. Já jsem řekl, že bychom chtěli dát během léta všem těm aktérům naprosto jasný signál, co se v té soustavě školství a vzdělávání bude dít, aby všichni věděli, s čím mají počítat a jak to bude. To znamená, nic víc tomu dneska nemáme to připravené, mám připravené nějaké zásadní otázky, týkají se zejména těch dozvuků přeuspořádání, dneska vám k tomu nic víc určitě neřeknu. Pokud máte konkrétní otázky, upravte, já se na tom vyjádřím. Dobře, děkuji, prosím, stačí to takhle? Tak předpokládám přihlášení. Tak zastupitel Štěpán, prosím. Ještě zeptám s dovolením, jakým způsobem probíhá komunikace s těmi dotčenými reprezentacemi jednotlivých měst, ve kterých dotčené školy, které jsou jmenovány v rámci textu, jsou zmiňovány. Tedy například
některá menší města v rámci Královéhradeckého kraje. Zda tedy jednáte s reprezentacemi těch měst, případně s jakým výsledkem, a zda tedy Rada Královéhradeckého kraje, potažmo vy, plánujete pro ta dotčená města nějaké potenciální kompenzace, protože zavření nebo omezení jakékoliv střední školy znamená kor pro menší město, podle mého názoru, velký zásah. Děkuji. Jo, pardon, můžeme poprosit o připojení pana náměstka? Děkuju. Jednáme se starosty, to znamená, chci konkrétně taky, jednáme se starostou v Lázní Bělohrad, jednáme se starostkou Kopidlna, jednáme s panem starostou v Červeném Kostelci, jednáme se lidmi v Novém Městě nad Metují, to znamená, bavíme se s nimi, diskutujeme ty témata. Samozřejmě každý starosta v každé obci chce zachovat střední školu ve svém městě. To je jeho poslání, proto tam lidi zvolili. A my si musíme říct tady na kraji, kde je ta hranice, jak má to školství v tom regionu prostě vypadat. Není to jednoduchá otázka, pracujeme na ní. Kompenzace dneska nejsou bez mých kompetenci. Tak já se pokusím to jenom doplnit. Nikdo teďka v této chvíli nepřipravuje konkrétní optimalizaci stávajícího středního školství. Domluvili jsme se na to, že vyhodnotíme ten první krok, který byl tady učiněn zhruba před 3 lety. Budeme se bavit o efektivitě, která souvisí nejenom s financováním, ale i s majetkovými věcmi a dalšíma, jak se podařilo nebo nepodařilo naplnit jednotlivé obory v těch školách, které byly tím dotčeny. A zároveň při té příležitosti jsme si řekli, že považujeme za věcný se věnovat i těm školám, které dlouhodobě ukazují, že třeba mají taky problémy s naplňováním těch jednotlivých oborů. Nicméně ještě jednou zdůraznuji, nebylo tady prozatím nic projednáváno, co by mělo nějaký systémový obsah návrhu případných změn, a pro nás ta diskuze především se samosprávou je teďka klíčová a bez toho si myslím, že tady nebude ten problém nějakým způsobem dál připravován. Tak jestli to takhle stačí? Děkuju. Někdo další? Není tomu tak, dovolím si uzavřít diskuzi k bodu číslo 1 a poprosit vás o hlasování. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se případně zdržel hlasování. Pro 42, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, já vám děkuji za hlasování a bod číslo 1 jsme schválili. Dovolím si upozornit, že máme předřazen bod číslo 92, takto jsme si to schválili v programu, který souvisí s personálními změny ve výborech zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Je to vloženo všechno do evidence usnesení, nicméně dovolím si, protože to je věc, která tam nebyla úplně 14 dní předložena, zkonstatovat, že navrhujeme usnesení, kterým by zastupitelstvo vzalo na vědomí rezignaci Aleše Dohnala na funkci předsedy výboru pro dopravu zastupitelstva Královéhradeckého kraje, revokuje usnesení zastupitelstva Královéhradeckého kraje číslo ZK/1/9/2020 v části 1 a nahrazuje ho následujícím zněním. Římská 1 stanoví uvolněného člena zastupitelstva kraje, a to pro výkon funkce předsedy výboru kontrolního, zůstává, jinak tam se mění to, že ten druhý, který byl uvolněn, se prostě ruší. Římská 3 odvolává inženýra Ladislava Biknera z funkce předsedy výboru pro sport, tělovýchovu a volnočasové aktivity zastupitelstva. Římská 4 volí za prvé inženýra Ladislava Biknera předsedou výboru pro dopravu, za druhé magistra Petra Poláčka předsedou výboru pro sport, tělovýchovu a volnočasové aktivity a za třetí inženýra Ladislava Biknera členem výboru pro sport, tělovýchovu a volnočasové aktivity. To jsou konkrétní změny, které by proběhly v těchto dvou výborech a já k tomu prosím otevírám diskuzi, do které se hlásí první zastupitel Aleš Dohnal, prosím. Dobrý den, děkuju za slovo. Já bych se chtěl ještě jednou všem omluvit za to, co se stalo před těma 2 rokama, abyste viděli, o co přesně šlo. Mě na jaře roku 2019 zastavila policie a bylo mi dokázáno, že jsem měl v těle alkohol pod 0,3 promile. To znamená ta úplně nejnižší sazba. Nedostal jsem za to žádný bod, dostal jsem pokutu a zákaz řízení. Bohužel ten jsem následně porušil, což je ta největší chyba celé tohoto příběhu. A dostal jsem na to další pokutu a trest podmínky. To všechno uplynulo na září roku 2020, to znamená ještě před volbama, jinými slovy do voleb už jsem šel
se všemi vykonanými tresty, ale samozřejmě vnímám tu problematičnost celé té záležitosti a ještě jednou se omlouvám a jako politickou zodpovědnost jsem se rozhodl, že rezignuju na svoji funkci ve výboru pro dopravu a zůstanu pouze za řadovým zastupitelem. Tak, děkuji. Prosím, další přihlášen do diskuze. Jan Birke, prosím. Děkuji moc krát. Já tady určitě nebudu ani soudce, ani kát. Myslím, že nebudu hovořit do svědomí pana kolegy, který přede mnou hovořil. Myslím, že to je jeho věc. Já si osobně myslím, že největším chybou je, že jste prostě seděl za volantem a byl jste nalitej. No. To je celý. Jo. To, abychom si to řekli na rovinu. Jo. A to, že potom jste to porušil, je druhá věc. Prostě je to nějaký řetězec chyb, který jste udělal. Já mám dvě otázky. První. A co na to vaši předáci, jestli jim to nevadí a jestli to věděli? To je první věc, moje otázka. Protože jste šel do voleb, tak jestli to nevěděli, jestli to věděli, tak je to teda zlý a jestli to nevěděli, tak to ještě chápu. A druhá věc je, jestli to je všechno. Nebo jestli tam něco ještě v té minulosti skrýváte, pane kolego. Děkuju. Aby jsme nebyli překvapení. Nebo já ne, ale třeba koalice, která dneska na kraji vládne, protože to poškozuje celý kraj, teda při veškeré úctě. Děkuju. Děkuji. Prosím, další do diskuze je přihlášen zastupitel Jeroným. Prosím. Dobré dopoledne, vážený pane hejtmane, kolegyně zastupitelky, zastupitele. Jak pan zastupitel Dohnal, tak pan zastupitel Birke mě trošičku vzali. To, co jsem se chtěl zeptat, ale přesto se zeptám asi prostřednictvím vás, pane hejtmane, pana zastupitele Dohnala, jestli tou rezignací na předsedu výboru pro dopravu to končí, anebo jestli zvažoval, anebo zvažuje i to, jestli by chtěl rezignovat na post krajského zastupitele, případně na post městského zastupitele. To je všechno. Děkuju. Děkuji. Další do diskuze přihlášen zastupitel Koleta, prosím. Já děkuji, pane hejtmane, kolegyně, kolegové. Já jsem se musel přihlásit poté, když tady kolega Dohnal vlastně řekl, že největší chybou nebylo to, že porušil ten zákaz, teda to, že považuje za tu chybu, ale já za největší chybu považuji to, že vůbec tam vlastně zasedl s tím alkoholem, ale on tady řekl, že to on nepovažuje vůbec za pochybení, že za svoje pochybení považuje to, že potom ten zákaz porušil, což považuji za úplně nehorázné, pokud toto tady před námi takto podá. Nicméně, já nevím, jestli ještě teď, protože tam budeme řešit i další kolegy samozřejmě z výboru, teď tam stojí škatulata, hýbejte se. Tak úplně na úvod bych chtěl říct, že mě velmi mrzí, že sportovní výbor opouští předseda pan Brickner, protože jsem měl tu čest se s ním vlastně potkat i v minulém období, ty znalosti z toho výboru sportovního má. Jako předseda si vedl dobře, takže to i malinko poukazuje asi na tu personální, dá se říct, že já nevím, jak to nazvat, že teď už nemáte to, kým obsadit asi ten dopravní výbor, takže se snažíte různě šahat někam jinam. Takže jenom jsem chtěl říct, že mě mrzí, že pan Brickner musí opustit sportovní výbor. To mě opravdu mrzí. Nicméně ještě bych se chtěl optat, protože už v tom říjnu jsme poukazovali, že na to, aby byl uvolněný výbor dopravní, že nám to přijde zbytečné. Takže v tuto chvíli se to vlastně ukáže, protože už dopravní výbor nebude jako uvolněný, bude to jako neuvolněný. Takže v tuto chvíli vlastně už není potřeba teda, aby ho někdo vedl na plný úvazek. Ale ještě bych se pana Dohnala optal, co se mu tedy za těch půl roku té plné, pilné práce, půlroční, co se mu podařilo v tom výboru, jestli by nám aspoň ve zkratce tady mohl říct, aby jsme si udělali nějakou představu. Děkuji. Tak já než předám slovo přihlášenému dalšímu zastupiteli Aleši Dohnalovi, tak jenom telegraficky, prosím, Vladislav Brickner zůstává ve sportovním výboru, to je první věc. A druhá, se toho usmívám, každý dobrý skutek má být pozáze potrestán, takže když najednou nemáme uvolněného předsedu, tak to ve své podstatě taky není dobře. Tak prosím, Aleš Dohnal. Tak já po pořadě k těm otázkám, nejprve k panu Birkemu, kde se ptali, jestli na mě nevypadne ještě něco dalšího ze skříně. Já můžu ukázat čistý trestní rejstřík, můžu ukázat výpis z karty řidiče, kterou jsem si dělal minulý týden. Jsou tam celkově 3 prohřešky, 2 se týkají tohoto, jeden je za rychlou jízdu v obci. Všechno jsem jako
jako občan vykonal. Všechny tresty jsem přijal naprosto jako jakýkoliv jiný, jako jakýkoliv jiný spoluobčan náš všech. K té dalším otázkám. Nebylo to tak, že já tu pochybení, to úplně úvodní, ten alkohol za volantem, který bylo na hranici v podstatě fyziologické hladiny alkoholu v krvi, tak samozřejmě je to obrovská chyba, ale i vzhledem k tomu, jak tomu přistupuje stát, a je to logický, já jsem dostal nějaký trest a ten jsem porušil a ten druhý prohřešek je jako z hlediska zákona a všeho dalšího daleko horší. Byl odměněn nějakým body, byl odměněn, nebo ovozovka odměněn, byl potrestán nějakou pokutou a tak dále, takže to je ten hlavní problém, který já v tom vidím. Samozřejmě není v pořádku řídit pod vlivem. Na druhou stranu bylo to opravdu pod 0,3 promile a já jsem se tehdy nechtěl vykrucovat před policií jako řada jiných a prostě jsem přijal ten trest hned na poprvý, kdyby šel třeba na krev, tak se o tom tady vůbec jako nebavíme, ale nechci to jako dál rozpitvávat, prostě udělal jsem chybu, neměl jsem věřit té kalkulačce v mobilu, že už nic nenadýchám, věřil jsem mi, moje obrovská chyba, neměl jsem za ten volant samozřejmě sedat, ale zároveň to druhý pochyb vnímám jako podstatně horší. A konečně, co se za ten půl rok povedlo, tak bohužel jako opravdu není toho zas tak příliš, protože to bylo hodně ovlivněné covidem, takže spousta věcí, které jsem chtěl řešit třeba s Irenem a podobně, nebylo možné uskutečnit. Každopádně nějaké věci jsem nakousnul, naťuknul a předám to dalšímu svýmu následovníkovi, aby některé ty věci, kterými šli Piráti do voleb, protože můj úkol ve výboru jsem vnímal hlavně v ty pozice k IREDu, k ty pozice, jak vnímají naši cestující veřejnou dopravu v kraji, tak to se nepodaří samozřejmě dokončit, ale věřím tomu, že na mě naváže kolega. Tak děkuji, prosím, někdo další? Honza Birke, prosím. A děkuji moc. Já už vás nechci mordovat, protože mi vás je líto, jo, trošku, abych se přiznal, protože prostě každý udělá chybu, jo, to si řekněme na rovinu, jestli to bylo 0,3, no tak prostě jste chybu udělal, takový je život, no, já si spíš myslím, ale víte co, jako mě vadí jedna věc, jo, že prostě je potřeba říci, že prostě jako odpovědejte, ještě, já jsem vám položil otázku, jestli vaši předáci to věděli. Já chápu, že to asi těžko budete odpovídat vy, možná to je spíš na vaše vedení, jako jo, ale to já bych chtěl vědět, tohle to by mě fakt zajímalo, protože vy se Piráti jako obecně stavíte, vy jste ty nový, čistí, nikým neposkvrněný, my jsme ty zaprášený dinosauři politický, hnusný, plný korupce, tak já se chci zeptat, jestli o to vás věděli nebo nevěděli, tak to bych chtěl, na to bych chtěl odpovědět. Děkuju moc krát. Tak děkuji, dají další přihlášen, Arno Štěpánek, prosím. Tak my jako Piráti jsme lidi jako všichni jiní, děláme chyby a nesmíme za odpovědnost. To znamená, Aleš udělal chybu, přijal za ní odpovědnost. Nám jako Pirátům to neřek, nás jako Piráti to mrzí, my jsme si to vysvětlili, nebylo to pro nás úplně jednoduchý. Stane se stane, to znamená, my bereme tu věc tím jako uzavřeno, vážíme si obrovský Alešovy práce, protože je fakt obrovský dříč a myslím, že pro tu politiku, jak místní, tak krajskou, prostě dělá hromadu věcí. Tak věci se stanou, pro nás to je poučení a musíme se z něj prostě oklepat a jít dál, jiná možnost tam není. No. Tak děkuji za odpověď na otázku, která tady zazněla. Nikdo další se nehlásí. Dovolím si uzavřít diskuzi k tomuto bodu a požádat vás, kolegyně, kolegové, o schválení takto navržených změn ve smyslu usnesení, které jsem tady přečetl na začátku. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování.
pro 36, nikdo nebyl proti, 5 zastupitelů se zdrželo. Děkuji vám, pokračujeme dalším bodem číslo 3, volba přísedících Krajského soudu v Hradci Králové. Ve smyslu usnesení po stanovisku předsedy Krajského soudu bychom měli volit do funkce přísedících paní doktorku Grimovou, doktora Václava Krpálka, magistru Libuši Majorníkovou a Bedřišku Maverovou. Otevírám k tomuto diskuzi, prosím, do které se nikdo nehlásí, uzavírám a dovolím si vás požádat o hlasování v tomto bodě, kdo je pro, proti, případně kdo se chce zdržet tohoto hlasování. Pro 41, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel, tento bod byl schválen. Tak další bod, prosím, revokace usnesení číslo ZK/2/115/2020 ze dne 14.12. ve smyslu usnesení a důvodové zprávy bychom měli projednat a případně schválit revokaci tohoto usnesení, neboť jmenovaní zástupci členové komise Rady Královéckého kraje k problematice výskytu vlka obecného a k řešení problematiky seniorů a komis výboru zastupitelstva pro sport výchovu a volnočasové aktivity se zdávají za svoji činnost nároku na odměnu. Otevírám k tomu diskuzi, do které se nikdo nehlásí. Dovolím si vás, kolegyně, kolegové, požádat o hlasování v tomto bodu. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 42, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji vám za vaše hlasování. Bod číslo 5, dotace na individuální účel z rozpočtu kapitoly 18. Dotace na individuální účel ve smyslu toho usnesení a důvodové zprávy měli bychom projednat, rozhodnout a schválit. Prosím, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám tuto diskuzi a požádám vás opět o hlasování bodu číslo 5. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 40, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod jsme schválili. Přicházíme do oblasti ekonomické. Poprosím pana náměstka Rudolfa Cugana, bod číslo 6, návrh na závěrečný účet a rozbor hospodaření za rok 2020. Prosím, Rudo, máš slovo. Dámy a pánové, vracíme se do roku 2020, do loňska, který jaksi zhodnotíme, co se týče hospodaření kraje. Rozpočet byl schválen v prosinci 2019, 9. a tehdy byl schválen jako schodkový. V objemu schodek byl teda 400 milionů plánovaný. Výdaje jsme si tehdy naplánovali ve výši 5,4 miliardy a příjmy 5 miliard. Následně jsme schválili celkem 5 rozpočtových změn, zejména jsme přijímali dotace a také jsme zapojili zůstatek rozpočtu roku předchozí do 2019. V celku ten rok vypadal velice dobře, až do března, kdy ho tedy významně ovlivnil COVID a vládní restriktivní opatření a také došlo ke značnému poklesu daňových příjmů. My jsme původně, ještě v tom prosinci, jakoby plánovali, že bychom ten rok mohli zvládnout bez úvěru, že bychom těch 400 milionů nějakým způsobem vysanovali. Nicméně 4 dny v té půlce března, 4 dny po tom, co začaly ty restriktivní opatření, tak já jsem prostě rozhodl a okamžitě jsem začal ten úvěr čerpat pro jistotu. Přijel jsem, myslím, že ve čtvrtek bylo to vyhlášené, v pondělí jsem přijel na úřad a začali jsme čerpat. Po všech těch 5 opatřeních jsme se dostali na objem příjmu ve výši 16,6 miliardy, objem výdajů 20,1 miliardy, tedy schodek 3,5 miliardy, což ovšem bylo dokryto
převodem z roku 2019 plus tím úvěrem. Ty příjmy jsme za ten v průběhu roku navýšili o 11,6 miliardy, poměrně velkou částku, samozřejmě rozhodující byly jako každý rok dotace na, od ministerstva školství. Výdaje byly vyčerpány na 88,5%, tedy až na 17,8 miliardy. A ty výdaje můžeme si rozdělit, a to je zajímavé číslo, na provozní a investiční, přičemž ty provozní činily 80,3% a investiční 19,7%, což je jako náš krajský rekord a je to i v roce 2020 to bylo nejlepší včera. Pokud jde o výdaje, tak největší balík, největší objem šel do školství, to bylo 50% krajského rozpočtu šla do běžných výdajích na, na, na činnost škol. Velkou položkou byly sociální služby přes miliardu, dopravní obslužnost také přes miliardu, zdravotnická zařízení jsme podepřeli 590 miliony. Pokud jde o investice, tam bych ještě teda jako zdůraznil finančním největším výdajem a vlajkou lodí vlastně ty investiční aktivity byla první etapa modernizace oblastní nemocnice v Náchodě, kde jsme rozpočtovali 1,2 miliardy a utratili jsme 855 milionů, z toho 845 milionů na investiční výdaje. Nevyčerpané prostředky z Náchoda jsme dočerpáváme ještě letos a zejména pořizujeme mobiliář, nábytek, ale také přístroje. V oblasti kapitálových výdajů dalším oblastí je výstavba a modernizace silnic druhé a třetí třídy, kde zejména ze SFDI jsme, právě ze SFDI jsme dostali 135 milionů, průmyslové zóny 105 milionů a vodohospodářská infrastruktura další velký balík 38 milionů. Velkou výdajovou hromádkou v rámci investic je tzv. Fond rozvoje a reprodukce, kde zase největší peníze šly do dopravy 163 milionů, školství 148, zdravotnictví 129. A další ještě jeden velký investiční balík a poslední, který vám řeknu, je spolufinancování, to znamená předfinancování a kofinancování akcí podporovaných Evropskou unií, kde na kapitálových výdajích to byla 1,290 miliardy. Zase obrovská suma, která se loni tady v tímhletím tokem umístila. Financování kraje bylo uzavřeno schodkem 1,104 miliardy, když původně jsme tady plánovali 3,5 miliardy. Výsledek byl ovlivněn zejména ničím čerpáním výdajů, o 2,3 miliardy a nakonec i vlastně příjmy po všech těch změnách v daních jsme naplánovali dobře, když jsme na příjmech daňových získali o 89 milionů káče více. Přičemž poslední změnu, kterou jsme jako upravovali příjmy, byla v červnu. A vlastně v tom červnu se, a je to asi spíš náhoda, se nám ten odhad pohodl vlastně až do prosince. Takže z tohohle hlediska na 20 miliardách jsme udělali chybu 5%. Když vezmeme teda 5 miliard vlastně ty vlastní příjmy, tak jsme udělali chybu 0,5% jsme udělali chybu. A tady v tomhle tom druhém kriteriu jsme udělali 2% chybu. Čerpali jsme úvěr. To z toho jako vyplývá, ale jen 630 milionů a zbytek úvěru jsme dočerpáváme letos. Ale v 2020 jsme si tedy pomohli a rozpočet je tedy jednoznačně za většinu čet je tedy schodkový tím 630 miliony v úvěru. Na konci roku na účtech kraje měli na Silvestra 2 miliardy 132 milionů. Přičemž 2 miliardy 13 jsou vlastně naše peníze. Takže, a ten zbytek jsou nějaký jakoby mezi tím ležící dotace. Takže nějaký základní polštář
jsme na Silvestra měli a máme. Kolegové, dovoluji se vás požádat, abyste schválili závěrečný účet a rozbor hospodaření, schválili celoroční hospodaření kraje za rok 2020 bez výhrad, účetní závěrku tu máte v příloze, také abyste ji schválili, a abyste schválili i rozdělení disponibilních zdrojů po finančním uspořádání za rok 2020 dle tabulky číslo 17, která je v aplikaci. Tak děkuji za úvodní slovo panu náměstkovi a první do diskuze přihlášená Aneta Maclová, prosím. Hezké odpoledne. Já bych se vyjádřila k těm nadcházejícím třem bodům za finanční výbor. Finanční výbor projednal hospodaření Královéhradeckého kraje za minulý rok a doporučuje zastupitelstvu kraje schválit toto usnesení tak, jak je navrženo v celém tom rozsahu. Také projednal i návrh na druhou změnu rozpočtu na letošní rok. Také se vyjádřil k tomu, aby zastupitelstvo toto přijalo. A co se týče investičního úvěru, který bude projednáván v následujícím bodu, tak dva členové finančního výboru se účastnili přímo i té výběrové komise a finanční výbor byl informován také o této záležitosti, takže opět doporučuji ke schválení. Děkuji. Také děkuji. Další do diskuze přihlášen Ivan Adamec, prosím. Děkuji, vážený pane hejtmane, kolegyně, kolegové. Já jsem se spíš jenom chtěl zeptat na pár drobností. Já s tím problém nemám se schválením toho závěrečného účtu a všemi těmi dokumenty, které ho následují. Jenom jsem se chtěl zeptat, když jsem poslouchal ta čísla, tak ten úvěr ale nebylo potřeba čerpat vzhledem k tomu zůstatku těch peněz, které tam nakonec na tom účtě jsou. Jestli jsem to pochopil správně. Ale já neříkám, že to bylo špatně, jako je to nějaký záměr, jenom prostě si dám v obrázek. Pak jsem se chtěl zeptat, na kterých daních jako ty propady byly nejvyšší, ty příjmy z daní, protože a v srovnání s loňským rokem, nikoli v to, co jste plánovali, pak ty změny, jestli mi rozumíte. Jo, protože na obcích to bylo tak, že ten loňský rok byl lepší než rok 2019, což zní paradoxně, ale je to tak, ale je to díky kompenzaci za výpadek příjmu daně z fyzických osob závislé činnosti, a kde ten kraj to ale nevyjednal, to vyrovnání toho propadu a údajně se jednalo o ty peníze, které měly sloužit na rekonstrukci silnic druhých a třetích tříd. Takže mě by jenom zajímalo, jak ty poměry toho propadu těch příjmů v kterých daních proti roku 2019, protože to, jak se to upravili, to mě netrápí, jestli se to rozhodli správně nebo s nějakou půlprocentní odchylkou, to prostě kolikrát se ani nedá ovlivnit. Ale zajímalo by mě tohleto, protože si myslím, že těch peněz jako relativně je pořád dost a takové ty řeči, že prostě zkrachují samosprávy na to, že se prostě, že byly výpadky, jsme z toho platili ten loňský rok ty živnostníky, teď zase z toho platíme daň, vlastně platíme za zrušenou daň ze superhrubé mzdy. Já si myslím, že je v tom spousta mýtů a je potřeba ta čísla říkat trošku přesněji. Mně tohle to chybí, jinak s tím závěrečným účtem nemám vůbec žádný problém. Děkuju. Tak pan náměstek bude reagovat, prosím, stručně. No, ty zůstatky na účtu 2 miliardy je prostě takový, jakoby, to už je jakoby bazální hodnota skoro, jo. Tam ono by se s tím dalo šachovat a složitě to nějak čerpat, ale už by to ohrožovalo takovou tu jako likviditu toho kraje a do toho asi si rozumíme, že to je, teoreticky by to šlo, ale nedělal bych to. Strašně bychom si podřízli větev a byli bychom takový, už bychom žili ze dne na den, ale z týdne na týden. Ale jsou takový města, který čekají na peníze a pak teprve můžou něco udělat. A pokud jde o ty daně, tak samozřejmě asi i to město to zaznamenalo, že jde hlavně o pokles daně z příjmů, že DPHčko jak tak jako vydrželo. A velice zajímavou tady tabulku jsme si udělali, jak to v průběhu roku 2019-2020. Vlastně do toho března jsme byli mírně nad rok 2019, pak je vždycky propad, jakoby duben, květen, ale my jsme měli daleko jako prudší, pak jsme vylezli přes prázdniny zase jako každý rok a pak vlastně závěru roku už to zase bylo stejný. Poslední dva měsíce jsme se dostali na jakoby ty meziměsíční příjmy stejný.
Tak stačí, nebo můžu to jenom zkusit doplnit? Já prosím, kompenzace krajů, není to tak, že byste to nevyjednali, kraje chtěli kompenzace stejně tak jako v obce, ale mám pocit, že vláda zvolila argument, že když nám dala peníze na SFDI, tak je to ve své podstatě něco jako kompenzace obcím. Takže si myslím, že se prodalo jedno zboží dvakrát, nicméně my jsme to respektovali, nebrečeli jsme a tak nějak, jak to tady zaznělo, myslím, že jsme to rozpočtově prostě zvládli. Jo? Ano. Ivan Adamec, prosím. Já ještě velmi krátce. Já bych polemizoval s tím zůstatkem. A není to tak, že bych si přál, aby kraj z měsíce na měsíc musel nějakého se hlídat ty peníze, protože samozřejmě oni nám chodí ty daně taky v nějakým rytmu, takže toho bych se neobával, ale nekritizuju to, jestli to udělali takhle, jestli si rozumíme. Jako jo. Nekritizuju to, myslím si, že to tak být nemuselo, ale to je můj názor proti vašemu a podle mě bylo by to nějakou odbornou přispíš než tady na jednání zastupitelstva. Co se týká té kompenzace, to souhlasím s panem hejtmanem naprosto, že takhle to bylo v té sněmovně, to takhle bylo prezentováno, nebylo to úplně správně. Já bych chtěl upozornit ještě na jednu věc, teď vlastně v červnu, to znamená v tomto měsíci, by mělo dojít do dodanění právnických osob ještě. Jo, protože byly odpuštěny nějaké zálohy a podobné věci, takže v červencových příjmech by se měl objevit, řekl bych, nárůst z těchto daní z právnických osob. A mé zkušenosti jsou teď takové, že fyzické osoby jsou samozřejmě, ze závislé činnosti jsou níž, protože tam se platí menší daně. Ale co se týká právnických osob a DPHčka, tak to teda jde nahoru raketovým tempem. Jo, to znamená, že já bych se toho roku neobával, letošního vůbec ne, aspoň ta čísla z první poloviny roku hovoří velmi jasně. To, že na výdajové stránce bude muset přepočítávat, potom je jasné, protože raketově rostou ceny ve stavebnictví, hlavně materiálu. A já to tady chci říct úplně veřejně, a když to někdo bude poslouchat z kompetentních osob, myslím, že by ÚOHS měl prověřit některé kartelové dohody výrobců stavebních materiálů a i zahraničních, protože si myslím, že to, co se děje teďka v návaznosti na to, že stát vyhlásil masivní podporu investic, tak oni prostě to pochopili po svým a udělali kartelové dohody a je to dle mého názoru skoro realita v některých oborech a snaží se ty peníze ze státu vytáhnout vlastně na úkor množství těch investic, které by mohly sloužit v podstatě širším rozsahu. To je jenom doplnění moje k tomu rozpočtu, jak já to podpořím, znovu opakuji a myslím si, že ještě by se tam měly objevit některé pozitivní jevy, ale ty negativní na straně výdajů s těma počítejme v druhé polovině roku. Děkuji. Tak já děkuji všechny ty podněty a informace, které tady zazněly vzájemně. Nikdo další do diskuze se nehlásí. Tuto diskuzi uzavírám a požádám vás všechny, prosím, o hlasování o bodu číslo 6. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 41, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji za hlasování, bod byl schválen a poprosím pana náměstka o další bod. Dámy a pánové, v tomto bodě vám předkládám usnesení, které schválí zastupitelstvo nebo neschválí uzavření smlouvy o úvěru s Českou spořitelnou na poskytnutí částky miliarda, až částky miliarda 200 milionů korun. Návrh je odůvodněn potřebou krýt důležité investice v našem kraji. Provozní výdaje jsme schopni nadále pokrývat bez problému. Jak jsem již přeznamenal, náš kraj je premiantem, pokud jde o investování. Loni jsme měli nejvyšší podíl mezi kraji v ČR a dvojnásobek oproti vládě. Loni vláda vyhlašovala investice jako cestu z krize, letos se to už tak jako nehlásí. Nicméně já tu krizi, jako my jako kraj krizi nevyřešíme a ani já jako řešit nemáme. Nicméně investujeme a investujeme, protože je to výhodné, umíme to, se ukazuje v posledních letech a taky to potřebujeme. Na rozdíl teďka budu polemizovat s kolegou Adamcem prostřednictvím tohoto bodu. Co jsme teď soutěžili, tak jsme soutěžili velice výhodně. V nemocnici Jičín jsme
uspořili 154 milionů, projekční cena byla 474 milionů. I v domech pro seniory také prostě dosahujeme vynikající výsledky. Omlouvám se, že teda kolegu hnedka vyprovokoval k nějaký reakci. I na silnicích prostě soutěžíme za dobré ceny. Já vím, že na městech i v Nové Pace ty soutěže nejsou tak skvělé a tady jsou. Využijeme tedy i této situace z mého pohledu a připravme se na to, kdyby peníze byly potřeba. Investovat umíme, to jsme ukázali poslední 4 roky. Umíme jak zadávání zakázek, tak obstarávat stavební povolení. A i teď jsme v tolik vzývané klikačce také za 2 sekundy naklikali 100 milionů pro nemocnice. Máme tedy na úřadě řadu profesionálů, hejtmanem počínají městečním náměstkem i odborem krajského úřadu a podle mého názoru by to byla škoda trošku to nevyužít. Hlavním naším cílem v té investiční aktivitě, ono to bude až po volbách se dokončovat, jsou nemocniční pavilony v Jičíně, v Rychnově a druhá etapa v Náchodě. Mezi ty úvěrem kryté investice já teda budu zařazovat, nebo řadím i domov pro seniory na Bříčkách, ale už nic jiného. Skutečně držme ten a čerpejme tento úvěr, bude-li sjednán právě na tyto 4 klíčové a řekl bych velké investice, kde to určitě celkově bude hodně přes 2 miliardy. V ostatních odvětvích nám musí stačit rozpočet kraje, případně ať jsou ty investice popoháněny různými dotacemi. Děkuji panu náměstkovi za úvodní slovo. Otevírám diskuzi k tomu, hlásí se Ivan Adamec, prosím. Děkuji, pane hejtmane. Já velmi stručně, já tento bod podporuji, takže budu hlasovat taky pro, ale chtěl jsem říct, že pan náměstek mi nerozuměl. To, že doteď šli k výběrový řízení krásně, to víme všichni, ale už začínají se objevovat výběrová řízení, která nikdo neobsazuje, protože ty projektové ceny jsou výrazně jiné, než je současná realita. A já tady řeknu se otevřeně, pojďme si o tom popovídat v září, co se vám podaří za tuhle dobu rozinvestovat. V září si řekněme, jak to vypadá s výdaji. Jo, protože já si myslím, že mám pravdu, že budou ty výdaje o 20 až 30% vyšší na to množství investic, jsme všichni čekali. Je to smutný, ale je to realita a podle mě tenhle výkyv bude nějakou dobu trvat, než to zase sedne zpátky. Ale musíme s tím počítat. To jsem chtěl říct, že takhle to podle mě bude vypadat, ale v září, když mi to vyvrátíte, tak budu jenom rád. Děkuji za pozornost. Děkuji. Další přihlášený do diskuze Honza Birke, prosím. Děkuji moc, já budu velmi taky stručný, jenom dvě otázky. První jsem se chtěl zeptat, jaký tam je PR financování, co se týče České spořitelny. Omlouvám se možná, že to je v tom materiálu a já ho nemám k dispozici, takže prosím o rychlou nějakou reakci, jak to tam je financování, protože jsme schvalujeme úvěr taky a máme tam mimořádně úžasný financování. A co se týče té druhé věci, no tak já souhlasím samozřejmě s Ivanem Adamcem, jo, jako si myslím, že z hlediska toho, když jste se, a teď při veškeré úctě, jste se pochlubil, že vlastně máte úsporu na projektu na Výčíně 154 milionů, jste říkal, no taky špatně udělaný projekt, jo, to jako si řekněme na rovinu, to zase jako není taková hitparáda, jo, pane náměstku, ale já bych se spíš, jako počkejme, jak to bude vypadat v tom říjnu, jo, protože přiznám se, ty tendry, jako dneska už je problém prostě někoho sehnat a nebo někoho napáskovat na to, jo. To znamená, jako i v rámci poptávky menšího rozsahu do 5 milionů, prostě ty firmy, anebo to přehlašují, protože prostě to nejsou schopný dneska postavit za ty peníze, když se to třeba v lednu vysoutěžilo. To je jenom tak, jak to doplnit. Děkuji. Tak děkuji. Já se podívám ještě na kolegu náměstka, jestli bude chtít reagovat. Já jenom velmi stručně prosím, my přicházíme s tím, že chceme investiční úvěr, který bude založen nebo bude sloužit jenom těm investicím a chceme mít připravený v případě, že bychom to chtěli realizovat. A jsou to 4 nejvýznamnější věci, 3 nemocnice, 1 dům pro seniory. Vůbec není napsáno, že to budeme investovat
teď, v tuhletu chvíli. Ano, budeme taky zvažovat ohledně těch soutěží, nehledě k tomu některé věci budou mít doběh. Klasicky běříčka, náchod a podobně. Nicméně chceme mít teďka za výhodných podmínek určitou možnost šáhnout do objemu peněz, abychom to mohli investovat. Určitě jsme všichni očekávání, jak to bude vypadat, co hledem na růst cen a podobně. V tuhletu chvíli my si taky myslím, že ta situace se může dočasně zhoršit. Na druhou stranu ty velké stavby ještě tím nejsou úplně dočeny. Je to vidět na silnicích, je to vidět na ty jičínské nemocnici a my samozřejmě budeme opravdu velmi zvažovat, kdy do čeho vstoupíme a kdy nám ty věci doběhnou nebo nedoběhnou. Nicméně teď jsme vyhodnotili, že je vlastně nejlepší ještě čas na to, abychom si ten úvěr a ten objem peněz, bez kterého bychom tyto investice velmi pravděpodobně v těch dalších následujících třech nebo necelých čtyřech letech nedali, tak proto v této chvíli jsme předložili tento návrh a budeme žádat o jeho schválení. Je potřeba něco ještě doplňovat, pane náměstku, prosím? Sorry. Česká spořitelna nabídla 6-měsíční pribor minus 0,21 a dneska je pribor, myslím, no minulý týden byl 0,58, takže nám to teďka vychází 0,37, takže teďka jsou strašně levné peníze, jo, 23% jako jistě, jo. Otázka fakt, jak se budou vyvíjet cena těch prací, když minule jsme taky si sjednali úvěr a dva roky jsme na ně nešáhli, protože a doufám, že kolegové tohle to taky zase, že nebudeme to jako nějak hyperaktivně, jako jenom proto, aby jsme byli nejlepší, to je spíš náhoda, že jsme nejlepší. Jako no. Tak já myslím, že je nejvyšší čas uzavřít diskuzi, jestli se teda nikdo nepřihlásí, prosím. Nikdo tak neučinil, nepřihlásil se, já uzavírám diskuzi a chci věřit, že budeme nadále nejlepší jako region, to není uvedení jenom kraje. Tak prosím kolegy o hlasování o tomto bodu, kdo je pro, proti, kdo se případně chce zdržet hlasování. Pro 43, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Konstatuji, že jsme schválili tento bod. A poslední bod v gesci ekonomické, prosím, Rudo. Kolegové, předkládám vám 181 dílčích změn, tedy souborně druhou změnu rozpočtu pro rok 2021. 1 až 51 jsou změny provedené posílením ze státního rozpočtu a podle projektu Evropské unie. Je to celkem 617 milionů. Změny 52 až 126 jsou změny, kdy již došlo k nějakému usnesení zastupitelstva nebo rady Královského kraje. 127 až 181 jsou změny, skutečné změny dle požadavků jednotlivých odvětví, to jsou takové, ale nejsou to žádné velké změny. To můžete si to nastudovat v těch jednotlivých položkách. A to tež je změna 182. Celkový objem výdajů rozpočtu po této druhé změně bude 18,8 miliardy korun. Další změna bude v září. Tak děkuji za úvodní slovo. Otevírám k tomuto bodu diskuzi, prosím. Do které se nikdo nehlásí. Uzavírám tuto diskuzi a poprosím vás, kolegyně, kolegové, o hlasování o tomto bodu. Kdo je pro, proti, kdo se případně bude chtít zdržet hlasování. Pro 41, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Děkuji panu náměstkovi a předávám slovo do gesce investiční. Prosím, náměstek Bulíček, prosím. Děkuji moc za slovo. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Předkládám zde návrh zastupitelstvu Královéhradeckého kraje na navýšení finančního příslibu na akci nemocnice Rychnov nad Kněžnou, pomočka rozšíření průmyslové zóny silnice Kvasiny. Jedná se o to, že na základě kontroly a dodělání našeho projektu na tuto nemocnici máme finální částku, kterou jsme nechali překontrolovat, zároveň do toho jsou zařazeny prostředky na zdravotnickou technologii, autorský dozor a zajištění výkonu technického dozoru a BOZP. Předkládáme vlastně dvě varianty rozdělení finančních prostředků v jednotlivých letech realizace stavby v případě poskytnutí státní dotace, kterou máme přislíbenu
od roku 2015. Za tu dobu bohužel samozřejmě cena investičních prací stoupla a to spolufinancování, kterému se zavázal stát, už není tak velké ze strany státu, jak bychom si přáli. Potom je tam samozřejmě i druhá varianta, to znamená rozdělení finančních prostředků v jednotlivých letech realizace stavby bez státní dotace. Pokud nebude státní dotace potvrzena do roku 2022, dojde k financování stavby z vlastních zdrojů Královéhradeckého kraje. Zastupitelstvu kraje je tedy předložena k projednání informace o stavu realizace celé akce a doporučení ke schválení navýšení limitu přístupu pro financování projektu dle uvedených požadavků ve dvou variantách na tuto akci. Tak, děkuji za úvodní slovo. Do diskuze se hlásí Jana Drejslová, tímto otevírám tu diskuzi. Vážený pane hejtmane, zastupitelé, já se na vás obracím před hlasováním, které je pro nás Rychnováky nesmírně důležité. Chci vás požádat o podporu pro Rychnovskou nemocnici. Rychnovská nemocnice poskytuje péči pro spádovou oblast přibližně 80 tisíc obyvatel, funguje na dosah velké průmyslové zóny a hlavně má za sebou skvělé výsledky. Ale Rychnovská nemocnice byla postavená na začátku minulého století, a to pavilonovým způsobem, systémem, který bohužel po téměř 100 letech práci komplikuje. Oddělení jsou zastaralá, stavebně nevyhovující, často na hraně všech současných hygienických norem. Nekomfortní samozřejmě potom dále pro pacienty. Nový pavilon nám tento problém vyřeší. Ve spolupráci s ředitelem Rychnovské nemocnice a krajským úřadem vznikla projektová dokumentace na moderní nemocnici 21. století. Je to skvěle řešený prostor, vyhovující jak zdravotníkům, tak samozřejmě následně potom i pacientům. Zařízení, které bude poskytovat nejen špičkovou péči, ale provoz Rychnovské nemocnice zefektivní i ekonomicky. Vážení zastupitelé, děkuji vám za podporu tohoto projektu. Rychnovsko opravdu nový pavilon skutečně potřebuje. Děkuji. Děkuji. Další do diskuze přihlášen, promiňte, Jiří Štěpán, prosím. Děkuji, pane Tomé, vážení zastupitelé. Já samozřejmě věřím tomu, že tento bod bude schválen. Myslím si, že to je přání jaksi nejen osobností, které mají vztah k Rychnovsku, ale zároveň všech nás v rámci Královéhradeckého kraje, protože potřebujeme, aby se naše nemocnice rovnoměrně rozvíjely, tedy aby některá nemocnice neměla toho pomyslného Černého Petra a věřím tedy, že to hlasování bude úspěšné. Zároveň doufám, že od roku 2015 konečně vláda splní svůj plán v rámci vládní usnesení a pošle tedy Královéhradeckému kraji finanční prostředky, které byly slíbeny v rámci průmyslové zóny. Ale zeptám se, my tady jsme tady diskutovali v době nedávno minulé několik jaksi palčivých momentů v případě nemocnice. Jedním z velkých témat, a podle mého názoru to bylo politické téma, byl heliport, nebo helipad, nebo dneska místo při přistávání vrtulníků, ale to je asi vedlejší. Ale při těch různých debatách, kterých jsem se účastnil, byl vždycky znášen dotaz, a bude tam mít kdo léčit? Myslím si, že bude, protože Rychnovská nemocnice je nemocnice kvalitní a pod vedením ředitele se situace stabilizovala. Ale rád bych se zeptal, zda a jakým způsobem, jaký na to má názor vedení kraje a zároveň pan radní pro zdravotnictví, kdy v tuto chvíli je vypsáno několik výběrových řízení na poskytování jednodenní zdravotní péče, například v oblasti otolaryngologie a chirurgie hlavy a krku, vypsáno 18. května 2021, se stejným datem jednodenní zdravotní péče, gynekologie a porodnictví, stejným způsobem chirurgie, také 18.5. jednodenní záležitost a ortopedie a traumatologie pohybové ústrojí. V té souci se ptám, zda s tímto postupem, protože to vypisuje Královéhradeckého kraje, souhlasí politická reprezentace vedení Královéhradeckého kraje a zároveň za tyto kroky nejdou proti zájmu vedení Rychnovské nemocnice jako takové, ať už tedy vedení v Rychnově nebo v rámci akciové společnosti oblastní nemocnice Náchod AS jako takové. Děkuji za odpověď.
Tak děkuji. Poprosím velmi stručně, a já to doplním kolegy, o zodpovězení těch dvou věcí. Report a tyto vypsané zakázky na poskytování těchto služeb, prosím. Tak nejdřív se hlásí, prosím, dejme slovo radnímu pro zdravotnictví. Sorry, už jsem to řekl. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Výběrové řízení my můžeme souhlasit, nesouhlasit, nemůžeme ho samozřejmě nikomu zakázat, pane doktore. Ale co můžeme udělat, můžeme se do něho také přihlásit. To znamená, že předpokládám v oborech, o který bude mít nemocnice zájem, se rovněž do výběrového řízení na poskytování této péče přihlásí. Stačí? Tak já to doplním, prosím, my jsme o tomto jednali jako vedení kraje, prostřednictvím vedení nemocnice jsme požádali, aby zaslali stanovisko, jestli to ohrožuje nebo neohrožuje kapacity a stávající služby, které poskytujeme zdravotní jednotlivých nemocnicích, už to je v Náchodě nebo v Rychnově. To stanovisko, jestli jsem dobře informován, ze strany pana ředitele Náchodské nemocnice bylo zpracováno a odesláno na příslušnou zdravotní pojišťovnu, která to vypsala. Zároveň jsme členové výběrové komise, máme právo nějakým způsobem k tomu si dát svoje stanovisko. Bohužel není závazný to stanovisko, jsme v tomto směru rukou zdravotních pojišťoven, nicméně chtěl jsem tím jenom konstatovat, že se úplně nesmířujeme s tím, že bez našeho souhlasu zdravotní pojišťovna toto poptává, pokud to není dostatečně schopná odpovídajícím způsobem vysvětlit. Tak to je první část odpovědi, druhá heliport a další. Poprosím pana náměstka. Tak děkuji. Tak v současnosti heliport je pod tím, chápu, že to bylo spíš jenom nějaká retorická otázka, je to zrušeno, nový projekt klidně zašlo na vyžádání, můžete se na ní podívat. Stejně tak, jako jsem nabízel pracovní skupinu průmyslovým zónám, bohužel tato pracovní skupina, o ní nebyl takový zájem, takže z důvodu toho, že tam nebylo dost účastníků, tak jsem to zrušil a navrhl jsem individuální konzultace. Při posledních jednáních představiteli vlády, ať už to byl premiér, ministr financí, ministr průmyslu, byl řešen nejenom heliport, ale otázka přesného naplánování, centralizování těchto služeb, jakým způsobem bude navýšená kapacita a další věci, které s tím souvisí. Myslím, že toto máme vydiskutováno, že jsme naopak v své podstatě došli k shodě, že takto navržený záměr je odpovídající spádovosti, která tady byla zmíněna 80 tisíc lidí. Takže teď je to jenom otázka intenzivního jednání vedení kraje s vládou o to, jakým způsobem bude naplněno příslušné usnesení. Tak, děkuji. Technická. Portu samozřejmě to byla spíše postesknutí na to, že ten heliport byl určitě možná dokonce i záminkou nad tím, že to tak dlouho nešlo. Já jsem velmi rád, že se to podařilo vyřešit, takže tady se našel způsob, jakým dále zabezpečit nemocnici a zároveň přijít o potenciální dotaci. Ale to, co se týká těch výběrových řízení, ty vyhlašuje krajský úřad 18. května tohoto roku, nikoliv zdravotní pojišťovna, ať jakákoliv. V tom případě uvádíme tedy na naší úřední desce dokumenty, které tam teda uvádět asi nemáme vedením tedy odboru. Já se moc omlouvám, když dostanete, pane kolego, písanou odpověď, když to bude nedostačující, ale je to tak, že v tuto chvíli odbor zdravotnický jenom procesuje poptávku pojišťoven v tom regionu. Takže my nejsme ty, který může nějakým způsobem tohleto pozastavit a nebo nějak říct, že to nevypíše. Tak další, kdo se přihlásil, zastupitelka Šandová, prosím. Dobrý den, pane hejtmane, vážení kolegové, vážené kolegyně. Já určitě podporuji rozvoj Rychnovské nemocnice a chtěla bych mít tady takovou menší otázku na pana radního Finka, jestli se jedná o odkupu rentgenu s panem primářem Čižinským v Rychnovské nemocnici, nebo jaká je budoucnost vlastně rentgenu. Tak pustíme prosím pana radního. Jo, už to asi funguje, děkuju. Pokud by mě chtěl doplnit pan ředitel Motl, který je zde přítomen, může, pokud neřeknu všechno přesně, protože u těch jednání všech jsem nebyl, byl jsem jenom u jejich iniciační fáze. Problém Rychnovské nemocnice se táhne od 90. let, kdy se zprivatizovaly lukrativní obory, to znamená zobrazovací metody dialýza a biochemická laboratoř, které obecně živí nemocnici, když to řeknu lidově.
Pan doktor Čižinský se ujal té části zobrazovacích metod, to znamená, on tam má dosluhující CT zařízení, magnetickou rezonanci a mamografii. Má nájem do konce tohoto roku, mu trvá nájemní smlouva s nemocnicí. Nemocnice Náchod, potažmo její vlastně Rychnovská, nemůžu říct sestra ani pobočka, její Rychnovská část, abych to řekl slušně, se k tomu postavila velmi vstřícně, a to jak k doktoru Čižinskému. Jedná se v tom smyslu, aby do budoucna zobrazovací metody byly plně pod kontrolou Rychnovské nemocnice. Možná, a to ještě nechci predikovat, s výjimkou mamografie, protože by bylo vhodné, aby se doktoru Čižinskému, pokud on bude vstřícný, také, aby nemocnice byla vstřícná. Tak děkuji. Další do diskuze se nikdo nehlásí. Já jenom při tom závěru, než uzavřu diskuzi, zkonstatuji, že to, že jsme se za posledních půl roku dostali k tomu, že vůbec předkládáme tento návrh finančního příslibu, protože jsme si tak nějak řekli, že máme všechno připravené pro to, abychom jakýmkoliv způsobem dofinancovali případně tento záměr výstavby. Máme stavební povolení, další věci, které doběhly. Tak to si myslím, že je úsilí a zásluha především lidí, kteří se kolem toho motají na investici. A chtěl bych tady výslovně vyjmenovat konkrétně panu Janu Jiráňovou, která nejenom, že společně s kolegy ten záměr dotáhla k tomu, že můžeme žádat tento finanční příslib, ale myslím si, že byla schopná prostřednictvím hospodaření v rámci projektové zóny Solnice Kasiny i připravit možnost nějakého financování, pokud by se nám ještě navíc podařilo zajistit naplnění toho usnesení, tak si myslím, že tento záměr bude opravdu možno realizovat v brzké době. Takže to bylo moje poděkování. Udělal jsem chybu, že jsem neuzavřel diskuzi, a tak je otevřená a hlásí se Dana Kracíková. Prosím. Já jsem jenom chtěla reagovat na slova pana doktora Štěpána, že opravdu nedošlo k žádné chybě odboru zdravotnictví, protože ten tam funguje opravdu jako administrátor, a to konání výběrového řízení může navrhnout jak zdravotní pojišťovna, tak uchazeč nebo obec. A ten odbor to musí pak zorganizovat. Tak a jenom, aby tady nevznikla domněnka, že něco odbor dělá špatně, musím se ho zastat. Tak, děkuju. Nebo nedej bože kraj. Tak uzavírám diskuzi a poprosím vás všechny přítomní, dámy a pánové, o hlasování o tomto bodu. Prosím, kdo je pro, proti. Kdo se případně zdrží hlasování. Pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod jsme schválili. Další bod, prosím, pana náměstka. Tak, jako další bod, což je bod číslo 10, jestli se nepletu, dávám zde návrh na výkup spoluvlastnického pozemku parcelní číslo 5273 v katastrálním území Solnice mezi Královéhradeckým krajem a panem J.P. pro realizace stavební akce 1/14 Solnice obchvat. Takže zde schvalujeme tedy návrh na výkup spoluvlastnického podílu, zároveň i kupní cenu, financování a náklady spojené s převodem. Děkuji, prosím, za úvodní slovo. Otevírám k tomuto bodu diskuzi, do které se nikdo nehlásí. Uzavírám a požádám vás opět o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se případně chce zdržet hlasování. Pro 37, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Další bod, prosím. Jedná se tedy o bod číslo 11, znovu návrh na výkup pozemku, parcelní číslo 3152/6 v katastrálním území Litohrady s panem JR v rámci projektu rozšíření strategické průmyslové zóny Solnice Kvasiny a zlepšení veřejné infrastruktury v Královéhradeckém regionu. Vykupujeme tento pozemek za účelem vybudování nové příjezdové komunikace do průmyslové zóny Kvasiny, včetně inženýrských sítí způsobem dle důvodové zprávy. Schvalujeme zde kupní cenu a financování náklady spojené s převodem. Tak, děkuji za úvodní slovo, otevírám k tomuto bodu diskuzi, prosím.
Nikdo se nehlásí, uzavírám a požádám vás opět o hlasování. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se případně chce zdržet hlasování. Pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. A bod číslo 12, prosím. Zde se jedná o návrh darování movitých věcí. Zde zastupitelstvo žádám o schválení uzavření darovací smlouvy, kterou Královéhradecký kraj daruje oblastní nemocnici Náchod AS část movitých věcí pořízených v rámci akce modernizace a dostavba oblastní nemocnice Náchod, a to v pořizovací hodnotě 48 916 233 korun a 98 haléřů, včetně DPH, ve znění dle příloh. Děkuji. Opět otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 38, nikdo nebyl proti, nikdo se nedržel, tento bod byl schválen. Děkuji panu náměstkovi za jeho body a přecházíme do gestce zemědělství životního prostředí a předávám slovo Pavlu Bělobrátkovi, prosím. Děkuji za slovo a dobré odpoledne. Bod číslo 13 je udělení výjimky z emisních limitů pro elektrárnu Opatovice. Vzhledem k tomu, že jsme se pokusili o to, abychom měli co nejvíce informací, abychom mohli udělat kvalifikované rozhodnutí, už v únoru jsme požádali o ústní jednání. Ovšem teď nám kraj Vysočina poslal výzvu, abychom do 28. tohoto měsíce se vyjádřili, přičemž ústní jednání je svoláno až na červenec. Mně to nedává žádnou logiku, protože ústní jednání by snad mělo být od toho, abychom si promluvili a pak se rozhodli. Nicméně z tohohle hlediska není na co čekat. My jsme to probrali na výboru. Na výboru došlo ke konsenzuálnímu v podstatě konsenzuálnímu usnesení s tím, že vlastně toto usnesení prošlo nebo ten návrh nemohl projít radou, protože tak souslednost byla, že v pondělí byla rada, v úterý nám to přišlo, ve středu byl výbor. Z tohoto důvodu potom já si dovolím ještě navrhnout doplnit, jak jsem avizoval e-mailem, doplnit usnesení tak, aby se vložil bod římská 4, že krajský úřad kraje Vysočina při svém rozhodování o udělení výjimky zohlednil sociální, environmentální, ekonomické dopady, zejména možné zvýšení ceny dodávek elektrárny Opatovice AS koncovým odběratelům, možné oddálení přechodu elektrárny Opatovice AS na ekologicky šetřenější technologie a hrozbu eventuálního uzavření provozu elektrárny Opatovice z důvodu nerentability dalšího provozu. Je to spíš taková pojistka v případě, aby to rozhodnutí skutečně neopomnělo, vzhledem k tomu, že ústní jednání bude až po tom, co se vyjádříme, a čekat do září, v tomhle smyslu skutečně nemá cenu, kdyby bylo další, je plánováno další zastupitelství kraje. Mi nedává smysl, já tady předám návrhové komisi. To znamená, to východisko je takové, my nesouhlasíme, aspoň tak je ten návrh, který prošel v podstatě i výborem, nesouhlasíme s tou formulací žádosti, to znamená, žádost je na 6 a 8 let. S tím nesouhlasíme a tím pádem nemůžeme měnit nějak na to, že snižujeme tu dobu, ale zároveň upozorňujeme na to, že by se měli zohlednit ostatní faktory, aby se nestalo to, že investice do snížení, ano, to navazuje vlastně na to, na ten návrh usnesení. Takže z toho vychází logika, samozřejmě jsem ještě připraven k tomu vám ty věci ještě dovysvětlit. Myslím, že už tady probíráme po třetí, že věc je v zásadě jinak celkem jasná. Když tak asi bude dobré, aby paní předsedkyně to ještě okomentovala, šlo to přes výbor. Tak, děkuji za úvodní slovo. Otevírám diskuzi, do které se hlásí předsedkyně výboru, paní Martina Wagner-Dostálová, prosím. Tak dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Tento bod byl probrán na výboru. Byla k němu vedena diskuze a byl jednohlasně počtem členů 9 schválen usnesení, že výbor nedoporučuje zastupitelstvu Královéhradeckého kraje souhlasit s udělením výjimky z emisních limitů v rozsahu žádosti elektrárny Opatovice. A to jdu.
Tak, děkuji za stanovisko výboru. Další do diskuse se přihlásil zastupitel Nousek, prosím. Krásný den. Já bych jenom pak ještě požádal o načtení toho pozměňujícího návrhu. Já tedy jsem nezaznamenal, že by nám šel nějakým způsobem e-mailem jako zastupitelům, nebo mě tedy doručeno nebylo. Ještě to pak zkontroluji, takže bych jenom požádal o načtení znovu. Pravda je, že výbor našel společné stanovisko na tom, jak je promítáno, takže úplně nerozumím tomu, proč bychom teďka ještě měli tam něco doplňovat na poslední chvíli. Jinak bych měl k tomu usnesení dotaz na pana náměstka, jestli si správně vykládám tedy tu ukládací část. Tam je totiž napsáno, že vám zastupitelstvo ukládá informovat krajský úřad, jestli to znamená, že budou dány připomínky do správního řízení. To je totiž to, o co nám jde. Tak, děkuji. Další do diskuze přihlásil pan náměstek. Prosím, Pavle. No je to jednoduché, výbor je poradním orgánem a já jsem se snažil najít takovou formulaci, která by doplňovala i tu diskuzi, která byla na předcházejících zasedáních. Myslím si, že je mým právem pokusit se doplnit to usnesení tak, jak bylo navrženo. Myslím si, že ostatním zastupitelům to přišlo, tak možná, že nejste ještě v tom, pod tou adresou členové zastupitelstva, pokud bych mohl poprosit tedy aparát, aby to zkontroloval, protože jsem to posílal hromadnou adresou, jinak všem to asi jinak přišlo. To doplnění podle mě je důležité proto, abychom dali najevo, že nám záleží na sociálních, environmentálních a ekonomických dopadech eventuálních, proto je to takto formulováno. Jinak, co se týká toho sdělení, sdělíme jim toto usnesení. Pokud se týká těch dalších připomínek, tak my musíme počkat podle mého soudu na to, jak proběhne ještě to ústní jednání, které proběhne 1. července. Tam se asi mnohé dozvíme a pak počkáme na rozhodnutí, které kraj Vysočina udělá a pak se samozřejmě můžeme dál vyjadřovat k tomu jejich rozhodnutí, dá se předpokládat. A proto podle mého soudu také poněkud spěchají, že se dají předpokládat další právní kroky, ať už dopadne rozhodnutí jakkoliv, tak podle těch zkušeností dojde zřejmě k nějakým odvoláním, žalobám a dalším krokům. To znamená, v tomhle směru samozřejmě, pokud budou další jednání, tak toto stanovisko, to znamená, že nesouhlasíme s udělením výjimky na 6 a 8 let, tak jako ně bylo požádáno, samozřejmě jsme připraveni, nebo já osobně samozřejmě hájit. Tak, děkuji, prosím. Nikdo další se do diskuze nehlásí, dovolím si uzavřít a poprosím návrhovou komisi, aby nás seznámila s usnesením, tak jak bylo navrženo panem náměstkem. Jo, prosím. Tak, dobrý den. Jsem to tam neuvěděl, tak samozřejmě pak přečíslovat současnou 4-5. Tak, poprosím ještě jedno návrhovou komisi, děkuju. Dobrý den, tak máme bod 13 s tím, že římská 1 zůstává, římská 2 zůstává, římská 3 zůstává, mění se bod římská 4 a to, že požaduje, aby krajský úřad kraje Vysočina při svém rozhodování o udělení výjimky zohlednil sociální, environmentální, ekonomické dopady, zejména možné zvýšení ceny dodávek elektrárny Opatovice AS koncovým odběratelům, možné oddálení přechodu elektrárny Opatovice AS na ekologicky šetrnější technologie a hrozbu eventuálního uzavření provozu elektrárny Opatovice AS z důvodu nerentability dalšího provozu. Přibývá bod 5, který je ve znění, ukládá MDR Pavlu Bělobrátkovi, náměstkovi hejtmana Královéckého kraje, informovat krajský úřad kraje Vysočina o přijatém usnesení. Tak, já myslím, že je úplně jasný, o jakém usnesení hlasujeme. Chce to ještě někdo přečíst jednou? Myslím, že to bylo dostatečně přečtený. Koukám se do sálu, že všichni kýváte hlavou. To znamená, poprosím vás o hlasování v tomto bodě. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží tohoto hlasování? Thank you.
pro 30, nikdo nebyl proti, zdrželo se 8 zastupitelů, tento bod byl schválen a poprosím pana náměstka o další bod. Děkuji za slovo. Dalším bodem je ucelená politika samosprávy o vodě, vyhodnocení plnění akčního plánu. Tak, jak byl tento dokument schválen, tak samozřejmě pak mají být realizovány konkrétní kroky. K tomu jsme přikročili, teď to v podstatě vyhodnocujeme na výboru, opět projednáno, byly tam připomínky, že by měly být konkrétnější a měly by v podstatě i reagovat na některá další opatření, jako vzor tam byly i zvednuty otázky adaptačních mechanismů, takže to je pro nás spíš inspirace do současnosti. Toto je vyhodnocení těch jednotlivých konkrétních věcí, které tady byly na základě ucelené politiky o vodě realizovány. Děkuji, pane náměstku, za úvodní slovo. Do diskuze jako první se hlásí předsedkyně výboru, paní Martina Wagner-Dostálová, prosím. Tak já bych se ještě chtěla vyjádřit taky k bodu číslo 14. Ano, bylo to probíráno na výboru, kde byla následná diskuze, která se týkala, jak říkal pan náměstek, zejména obsahu ucelené politiky. Nicméně jednohlasně jsme se shodli v počtu 9, že bereme na vědomí tuto zprávu a ještě bych chtěla teda dokončit další 1, 2, 3, 4, 5 bodů, které jsme také probírali na výboru a byly odhlasovány opět jednohlasně počtem 9 členů, že doporučujeme zastupitelstvu schválit tyto body. To je za mě všechno. Děkuji. Dobře, děkuji, paní předsedkyni. Nikdo další se do diskuze nehlásí. Uzavírám diskuzi a požádám vás o hlasování bodě číslo 14. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji vám za vaše hlasování, tento bod byl schválen. Další bod, prosím. Bod číslo 15, změna termínu realizace vodohospodářského projektu obce Písek. Došlo tam ke zdržení díky nějakým majetkoprávním problémům, to znamená žádá obec o prodloužení termínu. Děkuji, prosím, k tomuto bodu otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, uzavírám a hlasujeme, prosím, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že bod číslo 15 byl schválen, prosím, další bod. Bod 16 je obdobný, jedná se o městy z Podhradí a šlo tam o komplikace s pozemkovými úpravami, zase žádost o prodloužení. Opět prosím, otevírám diskuzi, do které se nikdo nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, kolegyně, kolegové, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Děkuji. Další bod, prosím. Další bod je změna opět termínu realizace opět Lovčice, kdy o prodloužení původně stanoveného termínu je z důvodu, aby došlo k souladu s termínem pro dokončení a závěrečné vypořádání projektu stanoveným ze strany Státního fondu životního prostředí jako souběžného poskytovatele dotace. Děkuji. Otevírám k tomuto bodu diskuzi, do které se nikdo nehlásí. Uzavírám a prosím opět kolegyně a kolegy o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se případně drží hlasování. Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Děkuji vám za vaše hlasování. Další bod. Investiční dotace obcím na rozvoj vodohospodářské infrastruktury v roce 2021 římská 1. Bylo předloženo 52 žádostí ve výši přes 82 milionů korun. V prvním kole komise
navrhuje, aby bylo rozděleno celkem 13 740 000 korun podle přílohy, kterou tam máte. Navržené financování tedy je kryto z rozpočtu kapitoly 02 životní prostředí a zemědělství. Děkuji za úvodní slovo. Prosím k tomuto bodu diskuze, do které se nikdo nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 37, nikdo nebyl proti, nikdo se zdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Děkuji vám. Další bod. Dalším bodem je bod číslo 19, poskytnutí neinvestiční dotace na zajištění provozu výzkumného institutu a realizaci jeho výzkumných záměrů. Výzkumný institut pro ochranu genofondu schválil, jeho rada schválila výzkumné záměry s tím, že aby do začátku mohla svůj provoz skutečně rozjet tak, jak jsme si slibovali už v minulém volebním období, kdy tato veřejná výzkumná instituce byla ustanovena proto, aby ty projekty, které nemůže řešit sama zoologická zahrada jako akciová společnost, která se řídí korporátním právem, tak vzniknula veřejná výzkumná instituce, tak abychom mohli s tímto pracovat a aby se mohl skutečně rozjet, tak na začátek půl milionová dotace s tím, že samozřejmě dochází potom k žádostem z technologické agentury a z dalších zdrojů, tak aby výzkumné záměry, tak říkají je od žiraf po vlka, se daly realizovat. Děkuji za úvodní slovo, prosím, otevírám diskuzi, kolegové a kolegyně. Nikdo se nehlásíte, uzavírám a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 35, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatuji, že tento bod byl schválen. Děkuji. A poslední bod této oblasti. Finanční dary obcím v rámci soutěže v třídění odpadu čistou obec 2020. V té důvodové zprávě máte, jaké byly návrhy, kdo vyhrál, jaké byly odměny. Celkové dary jsou ve výši 350 tisíc korun a jsou z naší rozpočtové kapitoly. S tím, že došlo v podstatě ke krácení finančních prostředků z důvodu nižších příjmů, tak abychom nepřetěžovali rozpočet. Děkuji, otevírám k tomu diskuzi, prosím. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se případně drží hlasování. Pro 35, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, konstatujte, že tento bod byl schválen. Děkuji vám za hlasování, děkuji panu náměstkovi a přecházíme do gestce sociální. Paní náměstkyně má slovo, prosím. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. V bodě 21 předkládám příslib financování investic do krajské infrastruktury sociálních služeb. Jedná se o finanční příslib třem subjektům, město Nový Bydžov, město Nová Paka a oblastní charita Sobotka. Jsou to tři žadatelé, kteří usilují o dotace z Národního programu Ministerstva práce sociálních věcí na rozšíření služeb pro seniory, zejména na výšení počtu lůžek, na odlehčovací služby a na zlepšení materiálně technických podmínek stávajících domovů pro seniory. A ten celkový příslib je v objemu 75 250 000 a poskytneme ho samozřejmě pouze v případě, že žadatelé uspějí a dotace získají. Tak, děkuji za úvodní slovo k tomuto bodu, otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, kolegyně, kolegové, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 37, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji vám a tento bod byl schválen. Pokračujeme dalším bodem.
V bodě 22 předkládám aktualizaci střednědobého plánu sociálních služeb Královéhradeckého kraje, včetně sítě veřejně podporovaných sociálních služeb. Tuto aktualizaci schvalujeme a současně schvalujeme uzavření dodatků, uzavření dohody formou pověření Královéhradeckého kraje k zajištění dostupnosti poskytování sociální služby zařazením do sítě a uzavřením dodatků dříve uzavřených pověření. Celkem se nám sešlo 49 podnětů, a to na 70 nových úvazků. Touto aktualizací zařazujeme 47,7 nových úvazků. Aktualizuje se i kapacita jednotlivých sociálních služeb, nové služby a samozřejmě i nová sociální lůžka. Dopad na rozpočet to bude mít celkově 15 milionů korun, z toho 3 miliony budou přispívat jednotlivé obce a 12 milionů dotace z Ministerstva práce, sociálních věcí a Královéhradeckého kraje. Tak děkuji, prosím, k tomuto bodu otevírám diskuzi a první se hlásí Aneta Maclová, prosím. Hlásím u tohoto bodu střet zájmu. U toho předchozího oblastní charita nespadá do naší diecéze, takže s tou nemám nic společného, akorát název. Děkuji. Děkuji za upřesnění, prosím někdo další. Nikdo se jiný nehlásí, uzavírám diskuzi a hlasujeme o tomto bodu. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Tento bod jsme schválili a já poprosím paní Námezky o další. V bodě 23 předkládám ke schválení přijetí dotace našemu kraji z programu prevence kriminality Ministerstva vnitra ve výši 192 tisíc na realizaci programu prevence kriminality. Děkuji. K tomuto bodu otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí. Uzavírám a prosím vás, kolegyně, kolegové, o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod byl schválen, děkuji vám a pokračujeme dalším bodem. Tak dostáváme se do oblasti kultury a předkládám ke schválením strategii rozvoje kultury, kulturního dědictví a kulturních a kreativních odvětví Královéhradeckého kraje na období let 2022 až 2030. Tuto strategii zpracováváme nebo projednáváme od roku 2019. Já bych tady chtěla hlavně moc poděkovat všem aktérům, které se do projednávání strategie a připomínek zapojili. V tom online prostředí to bylo trošku náročnější, ale zvládli jsme to. Máme jasně stanovenou vizi dalšího rozvoje kultury a 14 cílů ve 4 oblastech. Vlastně zpracovaná analýza, dneska schvalujeme současně i návrh strategie a do budoucího období nás bude čekat akční plán, který bude schvalován společně s možnostmi rozpočtu Královéhradeckého kraje. Tak děkuji, otevírám diskuzi, do které se hlásí předseda výboru Pepa Horáček, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych chtěl jenom deklarovat, že výbor pro kulturu a památkovou péči návrh této strategie projednal a jednomyslně doporučuje zastupitelstvu schválení předloženého návrhu. Zároveň bych se velmi rád připojil k paní náměstkyni a vyjádřil poděkování celému kolektivu, které se na přípravě tohoto materiálu podíleli a zaslouží si jistě velký dík a obdiv, protože to je skutečně precizně zpracovaný materiál. Děkuji. Tak děkuji. Někdo další, prosím. Není tomu tak, já jenom doplňuji, než uzavřu diskuzi, že jsme jeden z mála krajů, jestli jsme teďka jediný, který tuto strategii bude mít schválenou, přičemž se to předpokládá i u ostatních regionů v souvislosti s poskytováním například dotačních prostředků a podobně. Takže poděkování tady asi na místě, uzavírám diskuzi a prosím vás, kolegyně, kolegové, o hlasování. Kdo je pro, proti a kdo se případně zdrží tohoto hlasování? Pro 36, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod byl schválen. Děkuji vám, další bod. V bodě 25 předkládám ke schválení podporu kandidatury města Broumova na titul Evropské hlavní město kultury v roce 2028. Královéhrad, nebo víceméně
touto deklarací podporujeme, aby město Broumov prostřednictvím nově založeného nadačního fondu Broumov město kultury podalo přihlášku a usilovalo o získání titulu. Vlastně ta příprava bude poměrně dlouhá, nejdůležitější teďka budou o příští rok a rok 22 a v roce 23 se rozhodne, zda město Broumov uspěje a bude dál se připravovat na to své předsednictví a vlastně ten titul Mezinárodního kulturního centra v roce 2028. Děkuji, otevírám diskuzi. První se přihlásil Ivan Adamec, prosím. Děkuji, pane hejtmane. Já jako vůbec neznám pravidla té soutěže, jo, ale jenom se zeptám, asi jenom tak na základ na dvě věci. To je nějak kategorizováno ty města, jako z hlediska pak posuzování, který to město v nějaké kategorii, nebo jenom jedna kategorie, město evropské kultury, mě zajímalo. A druhá věc, co nás to bude stát, když tohle podpoříme. Protože to jako si myslím, že to je jenom začátek. Děkuji. Tak děkuji, paní náměstkyně, prosím. Tak já začnu asi tou druhou částí otázky. Něco nás to samozřejmě stát bude, pokud Broumov chceme podpořit, protože je to malé město. V letošním roce budou žádat individuální dotaci 1 milion korun a v příštím roce žádáme do rozpočtu 2 milionů korun na tu přípravu. A pak uvidíme v případě, že by uspěli, protože soupeří ještě s dalšími městy v České republice. Tuším, že to je Brno, Liberec a České Budějovice. Ale pokud by se to podařilo, byla by to poměrně unikátní věc a nepomohlo by to pouze rozvoji regionu Broumovska, ale i celého Královéhradeckého kraje. Tuto soutěž vyhlašuje Evropská komise. Z České republiky už tento titul získala město Praha a město Plzeň. Vždycky jsou tři státy, ze kterých se nominují ta města a ty mezi sebou soupeří, který z nich vlastně postoupí do toho finále a budou tam ještě další aktivity. Takže něco nás to samozřejmě stát bude. Tak děkuji, prosím. Další přihlášení do diskuze, zastupitel Štěpán, prosím. Děkuji, já si myslím, že to je velmi dobrý krok, nejen na podporu města Broumova, ale celého Broumovska. Skutečně je to hospodářsky znevýhodněný region, který má zcela jiné obtíže než jakýkoliv, řekněme, centrální oblast či region v rámci našeho kraje, a pokud to dopadne, tak bude jedině dobře. Pokud ne, tak tím pádem kraj ale vyjádří aspoň vůli toho s Broumovskem něco dělat, a ne pouze se s tím klubit, když je to dobré. Takže velmi podporuji tento bod. Děkuji. Tak děkuji, prosím. Další, kdo se přihlásil do diskuze, je zastupitel Kodýdek, prosím. Dobrý den. Já mám jenom takovou malou prosbu, protože je to rok 28 a my už teď máme, že letos 1 milion jako individuální dotace a v následujícím roce další 2 miliony. Nebylo by možné udělat takovou kalkulaci do roku 28, kolik to skutečně ten kraj bude stát? Aspoň náhled, protože když už víme první dva roky, kolik budou stát, tak si myslím, že dalších 6 let bychom možná mohli vědět nějakou přibližnou částku, aspoň v řádech milionů. Děkuji. Tak děkuji. Další, kdo se přihlásil, Aneta Maclová, prosím. Podpořit tuto myšlenku. Hradec Králové se v minulosti účastnil jako zájemce, nominant o město kultury v roce 2015. Plzeň tehdy dala do toho 15 milionů, Ostrava, která byla druhá, 9 milionů, co si pamatuju, Hradec Králové tehdy pouze 300 tisíc. Samozřejmě neuspěl. Ta Plzeň teda přebudovala hrozně moc, to není jenom ta příprava, ale je to pak i změna v infrastruktuře a tak dále. I přesto, že jsme byli pouze nominanti, tak nám to Hradci přineslo velkou reklamu a i v evropském rozměru byli jsme zváni i na setkání 30 evropských měst do Plzně. Byli jsme teďka zváni a účastnila jsem se zahájení města evropského kultury ve Vroclavi a tak dále. Takže i ta investice 300 tisíc, ať mala, tak se vyplatila i v otázce PR. Město Hradec Králové v současné koncepci kultury, kterou schválilo 34 zastupitelů a která bohužel není úplně slyšena a naplňována, tak v podstatě má také cíl stát se evropským městem kultury.
a bylo tam také potřeba vynaložit už nějaké úsilí na monitorování těch podmínek a přípravu té žádosti. Bohužel tuhle šanci nevzal v potaz, takže já o to víc fandím Broumovu, protože si myslím, že už i ta cesta je někdy důležitější jako cíl. Broumovsko má obrovské kulturní dědictví a hodnoty, které je potřeba rozvíjet a může i přesto třeba, že nebude tím evropským městem, což já mu hodně přeju, ale rozhodně si myslím, že to stojí za to do toho investovat. A jinak, co se týče těch kategorií, tak co jsem byla na tom setkání teda těch evropských měst, tak mají i menší města šanci. Není to vždycky velké město, protože jde o to bohatství a to, co do toho jako se vloží. Takže držím Broumovu palce. Tak, paní náměstkyně, prosím. Já bych zareagovala jenom na pana Kudetka. Neumí to ještě úplně specifikovat, ale chceme to mít jako jeden z bodů. Budeme navrhovat panu Horáčkové jako jeden z bodů jednání kulturního výboru. Můžeme udělat, jestli chcete, i seminář pro zastupitele a skutečně pro nadační fond. Je asi nejdůležitější teďka tohle aktuální období dobře připravit tu přihlášku a zahájit už nějaké kulturní aktivity, aby vlastně uspěli mezi těmi dalšími velkými městy z České republiky, protože dalšími zeměmi, které o to usilují, je Francie a Makedonie. Takže z každé země by měl postoupit jedno město. Děkuji, prosím, zastupitel Brückner, prosím. Já doufám, že to funguje. Ještě příjemné odpoledne, perfektní. Jenom takový dotaz, evropské město v roce 2028. Můžu zeptat evropské město pro rok 2021, nemáte informaci, nebo respektive 2000 asi, kdo se stal evropským městem? Aby si udělali představu, třeba dva roky zpátky, vyhlašuje se to každý rok, ta soutěž? Každý rok. Tak, děkuji, zkusíme na to odpovědět. Další do diskuze se hlásí zastupitel Adamec, prosím. Tak já teda se budu ptát na některé věci a mimochodem, na rozdíl od některých jiných, kteří o Broumovsku mluví, tak jako já tam jezdím a svými činy jsem vždycky rozhodoval ve prospěch Broumova a Broumovska, protože ta krajina je opravdu zajímavá, má zajímavou historii a prostě ta historie dneska je jinak. Já bych spíš chtěl vědět, jako na základě jakých principů se dělá tato nominace, jestli se jen tak někdo přihlásí, nebo jak to je teda. To je tady nějaká nadace, která ještě ani neexistuje. To je jedna věc, takže to bych se obával jako dávat peníze lidem, kteří ještě ani vlastně nemají založenou organizaci. A jestli to má znamenat to, že tomu Broumovu to pomůže, že se do něj budou sypat peníze, tak já s tím problém nemám. Ale tak to nezastírejme nějakou soutěží evropskou. Jako jo, jestli není lepší prostě se tomu věnovat úplně jinak. Ale to je jenom můj názor, protože já fakt tu soutěž nějak nechápu. Jako jde to mimo mě, jako jo, tady se mluví o Praze, o Plzni, o takhle velkých městech. A docela bych rád viděl teda jako jaký srovnání potom prostě ten Broumov bude mít s městy, které jsou na tom, řekl bych, i díky historii úplně jinak, než je ten Broumov v současné době. Jo. A nemám nic proti rozvoji Broumova, ale fakt mi to připadá takový jako, tak si řekněme na rovinu, že potřeba tam investovat víc peněz, jako já to tak beru, ale dělat to kvůli tomu soutěž, aby jsme pak tam strkali peníze každý rok, násobky a násobky, tak to mi nepřipadá úplně férový. Tak děkuji, další přihlášenou do diskuze Martina Berdychová. Tak já bych teda zareagovala na dva předřečníky přede mnou a možná bych požádala, je to mezi námi vedoucí odboru kultury a nově i cestovního ruchu Kateřina Churtajeva, jestli by nám k tomu mohla něco bližšího, jenom na ten dotaz soutěž je vyhlašovaná každý rok, ale v tom daném roce se mohou přihlásit pouze 3 státy, takhle se to vyhlašuje to Evropská komise. A skutečně asi na rozhodnutí jednotlivých měst, jestli se chtějí přihlásit nebo ne. Z České republiky, jak jsem říkala, tak to byla Praha a Plzeň, která ten titul získala. A jestli bych mohla poprosit paní vedoucí a ještě by nám k tomu něco upřesnila, asi tady u pultíku. Ne, ale já se omlouvám, bude pokračovat diskuze, já vám pak dám slovo. Jo? Pojďme dál, prosím, zastupitel Birke, prosím. Děkuju moc. Já mám trošku zkušenosti s tím, protože 2013-2014 bylo náchod Evropské město sportu. Tak já vám to řeknu úplně naplacato, ale úplně naplacato. Víte, proč jsem to udělal? Protože jsem z toho viděl, že dostanu dotace peníze z Evropské unie. To je jediná možnost. Jo. Tak si to tady řekneme na rovinu. Je teda fakt, že jsem tenkrát, ani by mě náhodou nenapadlo žádat o kraj o nějaký dotace na miliony, než tomu dojdu. Jo. Všechno jsem si zaplatil sám. A pak jsme si z toho opravili celou řadu věcí.
Problém je v tom, že před 5 lety Evropské město sportu vyply a nedávají do toho ani Vindru, takže to nemá smysl. Takže dneska už je to jenom prestižní. Co se týče Plzně, Plzeň za to dotovala 15 mega a pak musím říci, že je potřeba si uvědomit, a teď pozor na to, je Bromov dostatečně silný na to, aby mohl spolufinancovávat evropské dotace? Tak, to si řekneme na rovinu. To je jako, to si řekneme na placato. Jo? Takže prosím, já si, ježišmajda, já jsem náchodák, Bromu přeju všechno všema 10, ale upozorňuji vás, že jestli se tady bavíme o nějakých miliardách, které se tam budou sypat, tak je vždycky spolufinancování. 60, 70, 80, 90%. To je potřeba si říci. Úplně na placato. Jo? Tak děkuji. Děkuji, prosím, další do diskuze. Kolídek, zastupitel, prosím. Tak ještě jednou s dovolením, to není, že by bylo něco proti Bromu. Já si myslím, že to je region, který určitě zaslouží velkou podporu, ale tady se zavazujem k něčemu na dalších v podstatě 7 let a mě by jenom zajímala ta částka. Nic jiného, nic důležitějšího, zavazujem se tam k něčemu, že budeme podporovat. Ano, souhlasím s tím, ale chtěl bych vědět za kolik. Děkuji. Tak děkuji, další přihlášen náměstek Štěpánek, prosím. Já k tomu dodám, že Wikipedia má krásně zpracovaný pojem Evropské město kultury. Uvidíte tam města, která znáte a města, která jste v životě neslyšeli, jako je Galway, jako je Eleusis v Řecku, jako je Veszprém v Maďarsku a tak dále. To znamená, jsou tam města velký a známý, jsou tam města i malý a myslím, že je to volba té unie, co se rozhodne. Současně myslím, že pro ten region je takovýhle titul jako obrovský přísun prostě pozornosti turistů a tak dále, myslím, že je to důležitý. A myslím, že není úplně jako pointa, řeknu blbě, stávat kahoty před Brodem, cokoliv odpracujeme na tomhle tom polis atraktivní tohoto území, tak myslím, že je velmi, jako, velmi dobře. Děkuji, prosím. A poslední zatím přihlášen do diskuze zastupitel Koleta, prosím. Děkuji, já se jenom přidám asi k ostatním, k panu poslancovi Adamcovi, protože on má pravdu. Všichni si to přejeme, určitě Bromov, kéž by to vyhrál, ale nemůže se stát, že potom ty peníze, a to řekl naprosto správně, půjdou jedním směrem. Tak ono už jsme to začali, už myslím na minulém zastupitelstvu, kdy jsme tam poslali 5 milionů do biskupského gymnázia a ani nechtějí z toho opravit ty toalety, na to jsem tady upozorňoval. Takže už by měli, no ne, tak je to základ, je to taková ta slušnost, když už někoho zveme, místo toho si nakoupí nábytek. Takže já bych taky, aby opravdu se to zvážilo, kolik peněz tam má jít, aby potom nešli jenom jedním směrem. Já si myslím, že na to poukázal naprosto přesně, protože to může být Trutnov, Náchod a já jsem za to rád, že to Bromovsko se zviditelní. Ale aby potom z těch milionů, 2, 3, 5, 10, 20, to nebylo na úkor ostatních, protože tady říkáme sami, nemáme na dotační programy, snižujeme na polovinu, a na jednu stranu pohodneme miliony někam, co nevíme, jestli jak to bude úspěšné. Tak to je jenom k tomu. Děkuji. Tak já bych jenom chtěl, jo, tak ještě zastupitel. Ne, tak já se zkusím prostě na závěr této diskuze, tak technická. Velmi, velmi krátce, jenom abychom si rozuměli. Jo. Já fakt jsem to zažil, na rozdíl od mnoha z vás. Já vím, co to je. Jo. Já jsem si žádal o tu licenci, dostal jsem tu licenci, byl jsem v Bruselu několikrát, bouchal jsem tam do dveří, klečel jsem před těma úředníkama. Jo. Já jenom vám to říkám úplně na rovinu. Není to vůbec nic jednoduchého. První věc je licence, respektive to dostat. Tady v tomto případě je to prestižní, to znamená tam, kdo dá nejvíc, tak vyhrává. A druhá věc je, to je v tu chvíli, že to máte, tak dostanete vlajku a tím to končí. A pak je teprve na vás, jestli si k tomu seženete dofinancovávání. Tak jenom si to řekneme na rovinu. Je to o tom, aby kraj byl připraven dofinancovávat bromovský výběžek úplně na rovinu, protože Bromov to není schopný zaplatit. Přátelé, bavíme se tady o miliardách, jo? To je jenom, aby jsme si to dokázali představit. Jo? To je jako, vzpomeňte si na bromovský klášter, kolik stál. Já to neříkám, já naopak jsem budu velmi všema 10 pro, jenom je potřeba si to říct na placato. Děkuji. Tak děkuji, poprosím paní vedoucí velmi stručný komentář, já se pak pokusím tu diskuzi uzavřít. Tak vítejte mezi námi, prosím, pojďme velmi stručně k těm věcem, které tady zazněly, děkuji vám. Dobrý den, já bych upřesnila možná stručně tu historii a to, jakým způsobem to běží. Jste se vypnula. Dneska se nám nějak nedá s tím mikrofonem. OK, tak já jsem myslela, že červená je vypnuto. Dobře, tak ještě jednou dobrý den, já bych upřesnila tu historii a vlastně ten statut té soutěže.
Je to soutěž, která je vyhlašovaná každoročně od roku 1985 Evropskou komisí. Evropská komise vždycky vybere, nejprve to bylo jedno, teď to jsou dvě až tři města ve dvou až třech zemích. Ty města se na to připravují dopředu, je tam v podstatě sedmi-osmiletá příprava. V tuhle tu chvíli my víme, že Česká republika bude mít Evropské město kultury v roce 2028 a je otázka, vrací se to k nám po třetí, a je otázka, které z měst českých vlastně se té kandidatury zhostí. V tuhle chvíli vyhlásili, jak zmiňovala paní náměstkyně, kandidaturu čtyři města, vyhlásit je může jakékoliv město, které to inspiruje, které to zajímá. Takže v tuhle chvíli soutěží Liberec, České Budějovice a Broumov. Z mého pohledu Broumov je nesrovnatelně menší město, nicméně může to být i výhoda. Už i malá města dostávají tuhletu podporu, protože to přináší vlastně rozvoj celému regionu. Bylo zmiňováno, kolik peněz do toho dala Plzeň. Já můžu zmínit to, co oni prezentují jako výstup. Vzniklo jim tam v tom roce 2015 přes 300 pracovních míst, 225 tisíc lidí přijelo, přenocovalo, protože na tu akci prostě chtěli přijet. V tuhle tu chvíli je tam vlastně na konci roku 2022 se rozhodne, které dvě až tři města, většinou to bývá dvě, půjdou do toho finále. Z toho důvodu vlastně ten Broumov neumí v tuhle chvíli vyčíslit úplně finálně, protože prostě se neví, jak se to bude dál vyvíjet. Co bych ještě ráda zmínila od toho roku 2023, kdy už se ví, která města jdou do finále, tak tam jde i podpora Ministerstva kultury, protože je to opravdu prestižní záležitost. Zažila jsem to v zahraničí, myslím si, že tohle to dává městu obrovský impuls pro rozvoj nejenom jakoby kultury, ale i komunitních záležitostí, infrastruktury, programu samozřejmě kulturního, ale i návazné infrastruktury cestovního ruchu a podobně. Tak já vám děkuji, prosím. Já jenom zkonstatuji, že ta diskuze tady probíhá už třetí rok. Je to o součinnosti nejenom Broumova a Královéckého kraje, ale i v všech těch dalších aktivit donátorských a jiných, které tam v tom regionu jsou. Není to o městě Broumov, ale o tom celým širším okolí, protože například předmětem toho záměru je i to rozsáhlé okolí a držbařskou Broumovský skal a dalších míst, které tam jsou v tom regionu. Co se týče podpory kraje, tuto chvíli bude v několika etapách, přičem vždycky se odvíjí ta spoluúčast, opravdu, jak to tady bylo naznačeno, podle toho, jestli ty první etapy, druhý nebo třetí, jeden Broumov nebo ten žadatel úspěšný. Když my jsme to projednávali, tak si dovolím vám říct, že jsme v tom shledávali určitou synergii rozvoje jednoho z nejpostiženějších regionů v Královéckém kraji. Proběhlo tady několik diskuzí oficiálních seminářů, kdy opakovaně bylo konstatováno, že jestli tady je nejchudší místo někde v nějakém regionu, které se nejméně rozvíjí a má nejmenší potenciál, tak je to právě Broumovsko. My jsme za poslední 4 roky zdvihli dotace zhruba dvakrát do Broumova. Myslím si, že dneska dávat dotace do Broumova na různé projekty svým způsobem je otázka, jestli jsou vždycky úplně přínosný nebo ne. A tady o toho jsme si slibovali, že pokud by bylo město úspěšné, tak to není jenom o dotacích, ale je to o image, která tady zazněla, o věcech, které souvisejí s hledáním dalších finančních zdrojů a podobně. A samozřejmě buď to si budeme furt říkat, že proto něco děláme, anebo budeme tam dávat ty individuální dotace, anebo nějakým způsobem se pokusíme prostřednictvím takovýhleho projektu, který nemusí být úspěšný, ale už jenom to, že se k tomu přihlásíme, tak paradoxně možná za ty 4 roky bychom ten peníz, který do toho Broumova budeme dávat, tak bychom ho dali taky prostřednictvím různých individuálních dotací, aspoň tak, jak to bylo vyhodnoceno na výboru, který tady poslední probíral asi před měsícem situaci kolem Broumovska. Tak, není to jenom v Hradci Králové, ještě jednou to zdůrazňuju a nemyslím si, že ten celý záměr je především o dotacích. Myslím, že tam rozdíl je v tom záměru trošku přeci jenom jinačí, nicméně samozřejmě je to určitá příležitost pro ten region, jak může nějakým způsobem třeba přilákat nebo rozvíjet se v souvislosti s dalšími aktivitami podnikatelskými a dalšími. Tak, prosím, diskuze je otevřená, někdo další si chce zeptat na něco, třeba paní vedoucí odboru.
Není tomu tak, dovolím si uzavřít diskuzi a požádat vás po uzavření rozsáhlé diskuze, kdy můžeme mít možná rozdílné pohledy na to, tak každý ať objektivně svažuje otázku, případně hlasování o tom, že v tuto chvíli se zavazujeme k podání žádosti a k nějaké spoluúčasti. Tak prosím, kolegyně, kolegové, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji vám a pokračujeme dalším bodem. Prosím, bod číslo 26. Tak já děkuji ještě za předešlý bod, za podporu Broumovu. A v bodě 26 vám předkládám návrh na doplnění zřizovací listiny Muzea východních Čech v Hradci Králové. A ta změna zřizovací listiny se týká rozšíření hlavní činnosti organizace o 3 pracoviště. Jednak je to regionální pracoviště pro tradiční lidovou kulturu, kterou už dlouhodobě muzeum vykonává, ale nemělo ji začleněno ve zřizovací listině. A nově to je vytvoření celokrajského digitalizačního pracoviště a centra pro kreativní prezentaci kulturního dědictví. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím vás o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování? Pro 37, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji vám za hlasování. Poděkuji Martině za její blok bodů. Ještě jeden. Jo, promiň, omlouvám se. Tak pokračujeme ještě jedním bodem, který byl předřazen. Tak prosím. Tak bod 91. A v bodě 91 vám předkládám ke schválení aktualizace příslibu pro financování projektu revitalizace a zatraktivnění pevnosti Dobrošov, na který čerpáme dotaci z integrovaného regionálního operačního programu. A tato aktualizace se týká pouze úpravy jednotlivých aktivit v rámci celkové částky 117 milionů korun, protože tam byly provedeny nějaké nebo nastaly méně práce u stavebních prací a naopak tam chybělo dobudování přístupové komunikace, přípravy projektu na revitalizaci parkoviště a vybudování technického zázemí a kiosku pro návštěvníky pevnosti. Děkuji, prosím, na úvodní slovo k tomuto bodu otevírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, hlasujeme, prosím, kdo je pro, proti, kdo se případně zdrží hlasování. Pro 39, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, tento bod byl schválen. Ještě jednou děkuji za ty body.